Ale potřebuji najít nějaký jiný ARko než to šedivý. Já jsem to teďka taky nenašel žádný jiný. Tak pojď tady. Já letím. A to červený, protože tam přece musí být něco jiného než šedivýho. Mi neříkej. Tady je zlatá skoupovačka, Jak jsem zlatá našel. skoupovačka? Jste nechala Česku a tady je zlatá skoupovačka. Jako jaká skoupovačka zlatá? No takový to klasický ARko skoupovací. Jako to moje oblíbený. Jo. A to mi říkáš teď, když odletím? No ty jsi odletěla, tady jsi nechala Česku, jsem to tady nešel. Tak mi to dej. Si proto pohodě to tady. Tak letím. Tak šup. Kde je? Není. Hrachu, já jsem si vyplácala po letuchu. Hned máš klip do toho. Ty vole.